čau čau, my vás vítáme u dalšího dílu ze Spintar Smadrunner. Jsme opět na stejné mapě, La Luna V1 Van Road. A dneska se pokusíme odevřít další garáž. Tak, Ondra jede zase před námi, protože my bychom ho akorát zdržovali. A jedeme. Tak pojď. Jak to tam vypadá? No, koukám, že mi to přestalo jet. Jen co jsem se tě zeptal. Nepadej! Ty jo, tohle co jsou jak Dangerous Roads? Fakt že jo? Dangerous Roads jsme nedotočili, viď? A konec. Jo, proč já to nejezdím na VSAD? Jo, no, přeinstalovací počítače jsem to ztratil, no, ten záznam. A tak tam byste se stejně dozvěděli, že jsem lamá, že jsem to nedojel. Takže. Ježišmarja, tady. Ty vole, tady je průrva. Tak kámo, tady spadnou dolů, tak se štůhej na místě. A z auta zbyde jenom krychlička. No, to auto nikdo nikdy nenajde. Nebo přivřít. Tak pojede, Tatro. Já vím proč. Je. Klouně. Víš, proč mě kloudně nejede, protože já jsem zjistil, že se mě zvedá strašně na prdel, víš? Možná to je docela strmý a je tady docela hnedka zatáčka, teďka vypaká. Tak, pojeď. Tak, super. Tak, dneska asi moc z kabiny nepojedem. Hoho, už půjde. Protože tady už jde o život. Tak, trojku a jedem. Pojď do tunelu, baby. Pojď, baby, do tunelu. Oh. To bylo taky na Dangerous přece. Dangerous Roads taky pro vás určitě někdy natočíme. Že jo? Omlouvám se, teď jsem špatný klávesu, špatnou držel, tak proto jsme chvilku nejeli vůbec dopředu. Tak pojď. Dobrkyčic, já jsem se nabod. Dobrý. Tak to bylo moc blízko. No. Pojeď. Ajajaj. Dobrý. Naštěstí to bylo jenom zábradlí. Jenom okolo se nám to. Tak pojeď. No já musím hlavně vyhrabat tenhle kopeček, že jo? Protože jsem se opět blbě rozjel z mostu, že jo? Když vůbec nerozjel. Jo? A ty máš silniční kola, nebo? Terénní. Tyjo, moje Tatra řve jak pavián a houby jede. No, oni tady jsou šutry, no. A ono já říkám, já jsem zjistil, že to...
Kde je to zahalení? Jo, tam je, já ho vidím tady odsaď trochu. Jo, já nemám diferák za play, proto mě to tak blbě jede. Já... Tak, záběr z dronu. Už nevidíte nic. Tamhle. Tak já tam vědu. Ne, tak ty mě tady budeš to čekovat a když tak mě podáš záchranou ruku. Jo, tady k někdo je cesta, jezdí tam. Já tam jasně, tak my to objedem, ne? Nebo my pojedem tady rovně, myslíš? Tak mám jet za tebou, nebo... Kdybys potřeboval pomoc? Potřebuji pomoc, blázen. A už Ondru nevidíte. A tak to bylo kousíček. Tak jo, tak já se podívám na mapu. Hele, tak když tady kudy pojedem, tak tady je taková voda. No, koukám. A tady tudy projet. Pak dostanem až asi do garáže. No, projet tou vodou a odbočit tady a jet na tady ten watchpoint. Co je tady? A tady ten watchpoint to musíme odstranit, pokud možno. Jakej? Tenhle? Počkej. Tenhle? Tenhle. O který? No? Teď my pojedeme sem na tu cestu. Sem. Podle mě. Když pojedeme tady po té cestě, tady tu takhle objedeš, projedeme tou vodou. A tady na to, že jo. Tak jo? Tak. Já zařadím zpátečku. Coufnu. Coufneme Ondrovi, tady je zrovna prostor, kde se nemusíme bát pádu dolů. No, i když bych brzdil jako. No, dobrý, můžeš jít dopředu. To vytočíš, já ti věřím. A věřil jsem ti. A věřil jsem ti vždycky. Tak, pojeď, Tatřičko, pojeď. Tobě taky věřím. Ježíš, ona bude noc za chvíli. Do prčic. To není moc dobrý. To není moc dobrý. Jo, tam je vodopád. Počkej, zůstaň tam, stůj tam, já si udělám. No, dobrý, můžeš jet. No, moc nevidím, protože už je to, škoda, že není světlo. Ježíš, to bude porod v noci. Nejde. To šlo v těch starých spintajrech. A že ti to bralo benzín, mám pocit. A když to přetočil hodně, tak ti to vzalo všechno palivo. Přece. Pamatuješ? Jo. No mě to tady ukazuje, že mám pomalu plnou nádrž, takže... O palivo nouzi nemám. Oh, shit. Mám... Mě taky teď konc. Z ničeho nic se mě to seklo. Nevím, co to bylo. Bacha, tady ta zatáčka je strašně zrádná. Ale je tam když tak dvě prkna, jo? Tak když tak si tam můžeš najet tím kolem na dvě prkna, ale je to pak hnusná zatáčka. Jo, tady! A tady to je znova. Jsou tady znova prkna, když tak. Aha. No já ty prkna využívám jako. No zrovna jsme si to vybrali, tyjo, zrovna v noci tady jedem. Viď? Tyjo lidi, já nevím, jestli něco uvidíte vůbec na tom videu teďkonc. Ale jo, to byste měli. To bude dobrý. Tak, ty brďane.
Ty brďane. Tady člověk má nakadíno do kalhot furt, tyjo. Viď? Teď si představ, kdybys tam jel opravdu ve skutečnosti, tady na těch silnicích. To bys měl nervy v kýblu, protože to seš na hranici života a smrti, jako. Tohleto. No to je vždycky chvilku, ono se to tady střídá, zaplať pámbu, ne? Jako na Danger Road, že tam jedeš celou dobu takhle na hraně života a smrti. Tady je nějaký pole, ne? Ne, nějaký kytky tady jsou. Jo? Tak na mě počkej a domluvíme se, jak to uděláme, protože já nevím, jak mě to pojede ve vodě. Jednoduchý, já pojedu první, když tak se za mnou zaháhneš. Počkej, furt rovně jedem. Jop. Už tě vidím. Já jedu spíš na jistotku, víš, na pomalost, než na rychlost. Tak jeď. No já bych tě radši zaháknul, ne, jeď a uvidíme. Já se podívám na mapu a nalinkuju si navigaci, přesně. Hele, já bych to vzal tady na tu cestu, co je tady naproti. Jo, počkej. Jo, jsme tady. Dobrý. Ono ty auta jezdí ve vzduchu, ale to nevadí. Já to vemu tady 73 metrů vodou. A pak pojedu po souchu a pak zase vemu to vodou, takhle. Jop, to bude ono. Tak. Nech si v hinč. Hinč si nech. Počkej, já nemám navigaci, ono mě to neukazuje navigaci. Nevím, tak tady nějak blbne i navigace, ale... A já koukám, že ona není potřeba, ono to je tady vidět. Tak pojeď. Tak se ukáž. Tatro. Neznáš bratro. Bratra. Hej, tady ty bagly, tam lékárnička. Já jsem vybavený. Dobrý je, že tady jsou stromy, tak když tak se vyprostím. Si děláš srandu. Co? Kudy? No tam na tu cestu, jak jsme se domlouvali, na to zahalení, aby jsme se dostali. Kde seš? Tamhle. Tady mám jet ještě jako do vody. OK. Tyjo, to je krásný. To je krásný. Hej, počkej. Bacha, tam je vodopád. Ale bylo by to rychlý, dolů. Byli bysme tam hned? Ojeje, lidi, nepříznivé zprávy. Jo, ale jak mám zablácený kola teďkonc, jako, jak jsem se namočil. Tak jak je to znát, že jsem špinavější hnedka. Počkej, tady tudy. Jo. Tak jo. Tady se mně to líbí, tady to je hezký. Jo. Jo. Tady se mně to líbí. To je dříč ta Tatra lidi. Takže. No. Přímo na zadku. A teď do tebe šťouchnu. Neštouchnu, protože jsem to ubrzdil. Jsem hodnej, víš.
Počkej, kde my jsme? Jo, tady. Dobře. Neříkej to. Pardon. A tady je to zahalení. No tak já nevím, no. Jestli pojedeme přímo ke garáži, nebo to zahalení vememe cestou. To je otázka. Jo no. Jo, já jsem teďkon zabahněnej. Tady se to jak balí to bahno, ne? Nebo jenom na tebe ne? Já tě vidím jako nezabahněnýho, tak nevím. To taky by mohli dodělat. A mohli by dodělat to, že by každý viděl jako toho druhýho aspoň svítit. Neříkám v plném rozsahu, ale aspoň trochu by to mohlo být sdílený. Že takhle... Jo, tak jo. Tak, Ondra nám odstraní druhý watchpoint. Hurá. Dneska se daří. Zatím. Jsme dojeli do konečný. No, jakože dá se říct. Počkej, počkej. My jsme měli je tady po louce. Aha. No tak to jsem nevěděl. Tak to sráč. A myslíš, že by se to neprojelo těma stromama tady na ten kopec? Co je tady nahoře? Kudy? Tam, já nevidím tvůj navigaci. Tam to je. Musíš ji vidět, Bíle. Vidím. Jak tady to? Tady máš tenhle bod. No, teď tam nic nemáš, ty. Aha. Amatére. Tady? Sem na tenhle ten úvoz se dostat. Tak počkej, tak já to zkusím někudy se proplížit. Tak lidi, trošku začne konečně akce. To teďka to bylo takový nevinný plížení. Ale tady by to možná šlo, ne, vyjet. Jo? No, já jsem se tady napích na strom, no. Kdyby jsem se nenapích na strom, tak tam jsem taky, no. Ježíš, ty seš někde dole. Aj. Karamba. Hele, já jsem tady. Nahoře. Aha. Tak ne. Tak jsem asi taky skončil. Propasti. No. No, pěkně jsem tam čumákem zaučel jako. No tak asi budeme muset jet zpátky, no. Tohle nedáme. Já couvu a jedu zpátky tam k té vodě, kousek se vrátíme. Počkej, čak, tady mi zrek. Teď by to šlo možná. Teď tam jedu. Lidi, my jedem zpátky. To nemá smysl tady bejt. Navíc je noc a není skoro nic vidět. Takže já bych sem to vzal sem. A pak by sem to stočil semka takhle do této garáže. A teď ty už tam skoro seš nahoře, ne? Chceš nějak pomoct, ale já ti vůbec tady odsaď nevidím, jako kde seš. Chceš vytáhnout sem zpátky na tu cestu a že bychom to vzali tam tudy, že bychom se kousek vrátili, protože tady to nemá smysl. Tady to asi nedáš, Ondro. Tak já ti... Tak já tě když tak dojedu vytáhnout. No, tak já tě jedu vytáhnout, počkej. Tak já nevěděl, že tam je propast. Jako já tě vidím, já bych sem tě mohl přitáhnout, si myslím. A já jsem tady. Easy. No. Nejseš. Skoro. Tady jsem v prtěti, protože tady není žádný strom.
No nic, já to jedu v oběd. Já se jedu vrátit. Tak já tady počkám a ty mě při... Počkej. Ne, tam je furt propast tam tady je. Tady zase dolů koukám asi. Nejlepší by bylo, Ondro, kdyby se pokusil se vrátit zpátky na cestu a že bysme jeli tady tudy zpátky kousek. Ale mě to neukazuje navigaci, přitom to máme na casual mod. Jakože ve hře já ji nevidím, já ji vidím jenom na mapě. Jestli to je chyba mapy. Ona může být taky někde ve vejšce, že jo, ta navigace. Když auta lítají. Tak, ještě kousek. No, už to je otravný ta noc. Nesnáším noc tady v té hře. To je správnej offroad dneska, viď? Tak, jak pak to vypadá tady? No, teď už bychom měli zatáčet. A počkejte. Takže tady někde by se mělo zatočit. Podle mých propočtů. Jak to u tebe vypadá? Jak seš na tom? Kolik je hodin vůbec ve hře? 1.06, no tak to bude ještě dlouho noc. Wow, tady je kopec dolů. Normálně kousek jsem se vrátil a tamhle už vidím lampu, tamhle už to je. Jo, už tě vidím, no. Já taky. Ale teďkon zpomalinku, jo, prosím tě, ať do mě nežduchneš, ať neletím. Neboj, neboj. No, znám neboj a potom. No, už tě vidím. Tady, no, zatoč. Měl zatočit, ne? Ne, už ne, po cestě. Dolů. Z kopce dolů. Jedna 43, dvě hodiny, ve 4 se rozhled dívá. Ještě dvě hodiny. Jo. Tak chceme trošku adrenalin, ne, do toho videa, ať to není ponurý jako první díl. Co? Ježíš, co tam nacvičuješ? Pojď, já si tě vyfotím se mnou takhle. No, zastav. Ještě kousek dopředu. Ne. Řekne, já nemůžu. Já letím jinak. No, jasně, já mám no. Kouličku. Aha. No. A, stůj! To říkám, vůbec neudrží. Mě taky ne! Ruční brzdy neručněj. No, sakra. Ty děláš srandu. Stále. Tady je chyba.
Sem jsme neměli jezdit. Teď se převrátíš i ty a můžem to za celý zabalit. Celý dva díly skoro. Ty neřáde, co děláš? No ale to jsi měl zastavit nahoře, že jo, nade mnou. Ale. Ok. Ok, mlčím, mlčím. Přijmi to. Mně nic nepřišlo. Teď se položíš i ty. Ne, počkej, převrátíš se, blbe. Ale tady jedem. No. Skoro. Startuju. No, počkej, počkej, počkej. Já jsem nastartoval motor, jako. Ne. No, dobrý. No. Ne, stůj. O, o. Počkej, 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 strom. Já se odpoutám. Ty jsi, ty už seš? Jo, dávno. To bylo, to znělo jako kdybych měl kadit někde v kadiboudě. Ale tady slunce. Hurá, sakra. Asfaltka k tomu, to paráda. No ale víš, o jaký kus jsme si to... Ty boho, já ji mám poškozenou. Ohu. Další strom. Ale... Buď rád, že jsi mě tam měl to, jinak. No, kdyby jsem hrál v singláči a tohle se stalo, tak... To týden opravuju. Ty jo. No, aha, a tady tu jde, do ty garáže. Tak už je pohoda. To je pohoda, jahoda. Kurňa, vymetu každý strom teď konc. No já vím. Sakra. No, ty jsi jak šavle, tak... Ne, sakra. Zase. Jsem se zasek o strom. A hodně. A do třetice příští výkladem další garáž. Ne, to už klády, ne. No, tak jsem vyjel. Kudy? Kde je ta garáž? Zatoček koby, nevím kam. No to už jako tam pílám. No podívej se, jak to mám to, obouchaný. Kabina, půlka kabiny je úplně někde váji. Kdy jsem to přejel. Tak pěkně se tady jede, sakra, zase musím odbočovat, tak jo. Tak jo lidi, tohle to bude pro dnešní druhý díl asi všechno. Dovezli jsme již další 4 body do druhé garáže ze 3. No a teďkonc nás čeká asi klády, ne? Příště. No. Tak jo, mějte se hezky a zatím naschle a u dalšího videa. Čau.